Reparando que você não me adapta a nossa data, esse canal nos aprometeu em Leva a Máscara, o Brasil, episódio da Trackmania, a semana da Solo, as bonecas, daí tu estrachou pra ser uma pulva, já sem este, achei sem me lamão, pra me estar aqui pra matar até, o Buterá de Genome. Assim, deixa eu ver na real. Deixa eu ver como é que tu podia. Snad mi to půjde lépe. Samozřejmě, že nepůjde. Ne. To... Nebudu hned na začátek dát timelapse. To je nesmysl. Že jo? Jo? O, jak teďka hrajou Trackmania Unitet samozřejmě. I teď tu Trackmania hrajou přes Unitet, akorát, že nikdy nějak nefunguje Unitet, takže nemůže natáčet Unitet, do prdele, vole, já se zase narazím. Strandu. Nemůžu hovořit. Já jsem tu stříbrou nebýval. To už je předjedu. To jsme v ne, já to hrát nebudu. Já se rozstřelu při první mapě, no to si děláte srandu. To mě tam čeká ještě dalších pět. Ještě jsem docela dobrý v tom tady. No, jestli to krásně prožívá, ale tady to je nejhorší mapa. To mě ještě na pět koleček. A to by na tři kolečka. Trackmania Turbo, že pátá mapa je na tři kolečka. Neznáte určitě proč tu hru. Já dokonce ji sponzoroval Ubisoft a spolupráce. Mě se podílelo. A to vypadalo dobré hry, vypadají. Takže mi, že ta hra je dobrá. Proč ne? Ne ty vole. Schválně, jak asi nás bude ten díl. Zprostej, patě. Prostě nehrte. Prostě zprostej, matě, no. Jsem zprostej, no. Prdej mi to nejde, no. Už když ještě na zlatou, já vím, nedám ho. Dej mu sonej, dám snad. Já ten se vybourat a jí zkazit. Určitě jste se těšili na další díl Trackmania, kde jsem ji dlouho nevydával, protože se vydám na jiný kanál, na nové doči. A právě proto teď to už není vedlejší kanál, ale to zapomně, jmenujte, kanál, já to dám, o Dameson. Dameson, dá se to. Ano, tady si musíme spát, přátelé. No, teď jste by zvolili pozvat, kde... Až mi má veselý odet, ty vole, měl by se mi to... Dřív, já tam možná neotevře, a teď tu mapu si taky pamatuju. Jsem to ještě hrál. Tak bos, a napili jsme se na tu, krásně jsem vypil svůj pití, šťáv, se. A jdeme tu. Jdeme si to už. Test! Kdo tyto mapy vytvářel? Nic se to nedá hrát. Naštěstí jste si nejspíš už všimli, že možná asi tam dám nějaký tenhle zůstavní, co vystřihnu. Každopádně jste si mohli všimnout, když jsem teďka narazil, že
vlastně už v jednom programu, kde jsem upravoval, a je to Sony Vegas Pro 12. Mám originálku a ne, nekoupil jsem si ji. Mám krekli, ne? To si každý krekne, ne? Krekne, ne? To můžu hrát si musel, ne? Mám 58 FPS. Pokud nebude slyšet hudba z Trackmania, tak vám tam hodím klasickou hudbu, nebo takovou prostě v složce C Songs a tam je další složka klidná hudba, pohodlá prostě do normálních videí. Co to teď je celé smysl? Jako má. NE! Takže. To vyhrál. To je jaký lagy jsem měl. Ne ty vole. Jo, pojď vám. Oho. Nehráli jsme to. Dáme ještě tady race V12. Já dám samozřejmě stříbrnou, že jo? A teď to je zase teď ta mapa. Jo, to teď to. Jako fakt. Nechci. Když tam je máže. Nedáří takové neští, když nebude malá se učit. Já. Nevím, proč vám to říkám, ale prostě se sedělo okolo. Já to hra nebudu teď. Myslím, že teď to bude poslední mapa. Tady je tady asi se skončíme. Tady než mi ji dohrát, to já se vytrapu. Jo, od Dameson. A ona to je stříbrná, ne? Tyč! Urr! Je, tráva! Dobře, myslím tu rostlinu, ne jako... Na kůži. Tráva jako... Ty co? Nechle se mnou napadnu. Kousel ty. Oskudovaných asi 28 sedí. To si já sram. Jedu vzadu. Ur, jump. Jak se, že mi to nechá nejde, než mi to tam přidá. A vy už nechci to slyšet, jak se nervím, protože je to špatné, to vidět. Nechci to tam dávat. Tamhle, zase jsem to posrala. To bude snad další mapa. Já nevím, za to. Proč tam je to lagy? Ok, vyhrám ty za to a se rozlučuji si, aby to bylo nějak dlouhé a navíc nemám až tak místa na natáčení, protože můžete vědět, jestli dokonce laguje. Laguje in switch. A každopádně vypadá to, že jsme se asi něco hráli. Jste se pobavili. A pokud se daří, dejte like. A jak už nemám místo, tak se mi to strašně laguje. Tady se zase rozloučím. A těšte se. Další díl tady určitě přijde. Vyjde brzo, protože teď je fakt krátký. A teď se krátký. Takže brzo vyjde další díl. A to bude kód, protože teď ten díl je ještě dlouhý. A jak už mám 10. Jak už to mám víc, ale... Ahoj.